found your perfect replacement. Zdárec, pendreci, vítá vás Babybox a... Duster! Ještě jednou. Duster. Vítáme vás na našem novém kanále, jak už jste si mohli všimnout, je tam jedno videjko, které dal Duster. Ano, je to z COD2. Doufám, že se vám líbilo. A já mám ještě jeden kanál Babybox, ale budu natáčet videa na oba dva. Ano. A s Dusterem jsme se rozhodli, že budeme natáčet tuto hru. A ještě tak to nemá cenu. Tak jsme zpátky po menším failu, který se tady nastal, jak můžete vidět, my jsme hráli a najednou jsme zjistili, že nehrajeme. Počkat, od kdy jsi to nenatáčel? Já nevím. Asi od toho. Nevím, fakt nevím. To jí raz znovu. A každopádně už to natáčíme. Tam jsem měl strašně dobrý hlášky. Taky můžeš třeba zopakovat, tam měl fakt super hlášky, ale on si dal normálně kill, vidíte, Tryndamere 1-1, já mám 4-2 skore a ten náš master, to kdybyste ze začátku viděli, to byla bída, no, tak spíš lepší, že jsme to nenatáčeli. tak to pak se střihej. Pak se nějak pořeší. Natáčí to tady Duster, protože jelikož já mám dostupné prostředky k tomu, abych to natáčel, tak teďka ty prostředky nejsou. Čuma jsem k němu udělal tu otočku a on byl úplně v prdeli. Dej ultinu a vymlať ho, teď jsem to asi poslal. Teď jsi to podělal. No, že... A to nevadí. Ne, ale víš co? Já vím, že všichni budete teďka říkat, že ježiš ten nob, ale já na ně používám reverzní psychologii. A oni si teďka budou myslet, že jsem sračka a já ho takhle obejdu. No, jenomže on nás zavede k tomu Olafovi. Já jsem ti měl asi pomoct dřív, co? No, hlavně teď musíme zdrhat. Protože já jsem noob. Já jsem noob a teď jsem to podělal. Hej, jak to jsou rychlejší? Protože jsou prostě... A jdu do ní. Ne, ty vole, no tak to jsou kokoti. Oni začnou utíkat, když já jsem šel... Jaj, on mě zabil sekerou, no tak hej, to proč je tady ten řetěz? My jsme v nějaký aréně, na nás se koukají. Kde je řetěz? Jo, no. Tyjo. Hej, já už se na to stoupám. Jo, tak tam buďte, no. A jak dlouho? A oni sem taky jdou. No, protože vás chtějí zabít. Já se nebudu bát. A on se bál. Ne, můj mikrofon mi nadává. Cože? Mikrofon mi nadává. Hej, hraješ to tak špatně, že už i tvůj mikrofon se proti tobě zbouřil. Stopnul z toho, když jsem říkal Gluteus Maximus. Gluteus Maximus tam není, no bych řekl. Lol. Já vím. To posral. Takže název videa bude Let's Fail. Let's fail. Tady nám hoří lampa. Já ji chci zapálit. Hej. Proč jsou tady vlastně příšery, který do mě neútočí? Ty jako, jsem si ochočil nebo něco? No, oni tě mají rádi, víš. Přesně. Oni totiž sledují tvůj kanál a jsou jedni z tvých odběratelů. Hej, slyšel jsi teďka ten křik? To se dozvěděl tento svět, že tady nahrává Babybox. Ano, slyšeli jste. Ježíš, to je blbeček. To je troll, proč neutíká? Nejlepší útok je, když utíkáš. To občas se mě to i tak jako trošku lagne. Ale pojď, jdeme všichni do nich. Všichni. Moje máma tady není, mám jí říct. Mami. Já dám ultinu, i když nevím k čemu. Ne, ty smrade. Ty vycpaná kožešino zvířat. Ty upíří slize. Pěkně. Prý ty upíří slize. Oh ne, ty šnečíno. Ale jo, sleduj. Ty kočičí pipino. Počkej, já pořád zapomínám, že ty seš ta opička a ne ten master. Já jsem si tady na něj profesionálně totiž počíhal, víš. Chcete se dostat do blázince, smějte se jako tohle. Co jste teďka právě slyšeli. No, teď je mrtvej. To bylo trošku přes čáru, to je pod čáru. To je jedno. Hej, ale oni vedou. Hej, tady je kus brány. To mi se to laguje. Bože. No, stejně jsi to dal. Hej, tady máme kus brány, kdybychom jich zavřeli, tak se přes nás nedostanou.
Na to nemají. To zní jako Hej, plán. ale viděl jsi, jak jsem to krásně jakoby zarobil, že jo? Díky mý ultině. Jo, jako udělal jsi to dobře, akorát mu na tam to Jsem si ultina to jak moc... pojď na to stoupnout, Astře. Já to tam nepotřebuji si na to stoupat, jste na to Čemu dva. na to stojím? Jste na to dva. Já nevím, proč jsem tam stál? Hej, ona tam vykoukla nějaká ženská. Cože? No tak ne, abys za ní šel. Hele ty lidi, já se vám omlouvám, ale já to musím trošičku stáhnout ty detaily, protože dáme to na medium, protože ono se to pak laguje v těch teamfightech a to já nechci. Přesně. A ještě důvod, že to nenatáčím já, protože... Je trapný. Ne, protože já to natáčím, já to hraju na takový... Kalkulačce. Ano, přesně, na kalkulačce. Kalkulačce, značky, jeden... Acer. Hej, on si teď myslí, že mě oběh. On tě oběh. A měl bys drhat, jestli je ti život milý. To, že žiju. Jak to jsem žil? Já myslel, že chcípnu. No, to dělá ta tvoje ultina, víš, že ti zbyde jeden život jakože. Aha, já ještě neznám perfektně svůj charakter, my jsme se ještě dobře neseznámili. Protože víš co, já používám seznamku si ubožák, kdy jsem. Tak jo, teď sleduju, jak mu úplně profesionálně zdrhnu. Samozřejmě. Samozřejmě zdrháš. No, tak já jsem zabil jednoho jenom, veď. Jako ne, že bych měl skóre 8-3-1, no, a ten Olaf má 7-3-1, tak jako celé lepší. Víš, jak musí být ta opice nehygienická, ona běhá po jedné ruce. Po tom, co s tou rukou dělá. Třeba čistí si zuby, vezme jedličku a vyčistí si zuby. Shutdown, ne, tíkej. Ten měl tak málo zdraví, já jdu za ním, on vůbec nebude čekat, že za ním jdu. No, abych řekl, že to bude čekat, no. A myslím, že ještě umřeš. A jo. A jak No, to, že... jako celkem dobře mu nakládáš, víš, akorát co umřel, no. Akorát, hej, a tak to je vina toho, že kdo to dělal, protože do mě se zapích ten můj meč. A samozřejmě on si jenom lehl, že jo, a to vypadalo, to je kamufláž, on to... Ježiši, ten master je naivní. Ten master je naivní. On to obsal od berušky číslové. No, to bude nakládačka. Jo, ještě jsem vám chtěl už od začátku toho videa říct, proč to vlastně jedu takhle, že defenzivně, protože, jak můžete vidět, tak máme damage rate 2. I když Wukong, která jako, řekl bych, že na damage taky dobrý, ale potřebuju prostě. Já bych taky chtěl umět profesionálně mluvit, jakože, a právě, že já to neumím. Menší fail. Hej, tady je to vybouraný, tady bychom měli zavolat službu nějakou. Třeba nějakou klidovou chatu. Přesně, hej, on tam zase vběhne. Tady máte maso pro vás. Počkat, Master E. Hej, ale Master Ip, že se ho znáte, tak ten učil proč jsem to dal? Ten učil Bruce Leeho. Teď se mi zdálo, že jsem někoho zabil. Tak to byl asi fakt jenom sen. Lol, já si je tak dávám. Proč nemůžeme hrát hru, která jde mě? Protože taková baby box. Protože taková neexistuje. Ne, samozřejmě existuje. Jo, tak tady vidíte teď, jak strašně ho trolím. No. To bylo trošku přes čaru. To bude. Když bych do té obrazovky mohl bouchnout a ta pěst by se ukázala v té hře, tak bych je tam zamáčk. To bych je tam zamáčk, že jo, socho? Samozřejmě, já tady tak křaním. Nechtěl bych být ta socha. To bude nějaký uvězněný bůh, polobůh, jednoruk. Hej, my jsme tady byli 4. Normálně nekecám. To protože jsem vyčaroval svýho mocného klona, abych jim zdrhnul. Hej, jo, tak lidi, určitě jim můžete napsat, jako jaký jsou to strašní noobové, že tam proti mě jsou 2 a já je zabiju a ještě prostě jim zdrhnu s takovýma HPčkama, který jsem měl. Já jsem teďka trénoval fyzičku trošku. Já se teda jako omlouvám za to, že občas je tam nějaký ten menší lag, ale prostě to natáčím na docela velký detaily a to natáčení to prostě nějak moc... Hej, kolik nás tam musí stát? Stačí jeden.
Jenomže ono už je to naše, víš, takže... A hej, on takže dělal už to kliky. nezabínáš. On si myslí, že bude silnej. Ne, on chce vypadat tak já, víš. Pokud se chcete kouknout na Dastra, stačí napsat Big Fat Monster. A vidíte Marcel. Ne, tímto jsem samozřejmě neurazil Dastra. Hej, tyjo, teď tam pojď stoupnout. No, No, tak jasný. ne, tak jdi zpátky. To ty seš troll, uteč. Hej, dobře jsem to teďka použil na svůj útěk. Samozřejmě v souladu s přírodou. Hej, a proč tady není žádný... Hej, vyčaruj těch klonů milion, to by se hrálo. No, já nemůžu. Jak mám tak trochu omezený počet jenom, ty teď to fakt hodně laguje. To by bylo dobrý, kdyby tady těch klonů bylo víc. Počkat, to se zabil ty. Yeah. Hej, on má tak málo ten... Dobře jsem ho zabil, ani nevěděl jak, víš co. Ten tam pryč teďka má mě na rameno. A osvědčím, že já jsem se mu napích na počítač. Tyjo, hele, radši zdráme. Ne, on se bojí přes věž. No, jenomže on hází sekerku, viď, on to do nás tak... No, ježiš, to je on by mě tím tak trošku možná zabil, no. Ej, ale jelikož se železo dá dobře prodat, berem sekerku. Já si stihl vzít zpátky. Já si vždycky zapomenu dát závěrečný taneček na jeho mrtvole. Jo, ty vlastně máš takový ten dupací tanec, co jako zadupáváš do země. Už jsem zabil 2, kolik ty styl magov, moch. Oni teď ví, že kupujem. Oni ví, že jsme na tom velice dobře finančně. Tak nám závidí, proto nás chtějí porazit. No, máme totiž dobrou ekonomiku státu, ne jak náš český stát. Hlavní důvod této hry. Ale ta socha tady má ten vodsas tak provokativně, jakože odstrčenej od té prdele, víš co, jakože... Socho, vidíš tento můj mocný meč? Strčím ti karotku do zadku, mou karotku. Hej, ten Mil si myslí, že má málo zdraví. Možná bychom ty opičce mohli ukázat, kdo komu dává banánek. Přesně. Opičko, pojď sem. Ty opičáku. On tak vyskočil. I ty opica. Ne, nechoď tam. On tě určitě sejmou. Jak se smál provokativně. Hej, té poprýce asi tlačíme. Dobře, teď dávám úplně všechno. Kvečko, Ečko, Včko. Dej něco prostě. Oni mě zase killnou. Počkat, ne, oni mě nezabijou, utíkej. Jo. Tak tohle byl mocný trolling. No, tak se tam hlavně nevracej, jo, já si ho tady vytrolím sám. Já se kouknu, jak si ho povodíš za klobás. Uřízni mu jeho klobás. To je ten se tak naivně. No, úplně mimo. Počkej, já už jsem se teleportnul a už mi to z nějakého nepatřičného důvodu doplňuje zdraví. Tyba. Čemu si kupuju krumpáč, ty vole? Jako ono mi to tam píše, že mi to dá plus něco. No, on ti to dává damage. No ale ty vole, jak mi krumpáč můžeš dát damage, když boju tou? Nějakou mačetou větší. Takovým menším párátkem boju. To nepochopíš. Já jsem vlastně vidět. Začneme se zabývat logikou této hry. Tato hra je velice krásná, grafika se mi líbí. Já umřu. Proti své minulé verzi, když se nějaká vůbec byla, dostala moc pěkný grafický kabát. To jsem řekl profesionálně. To jsi řekl velice profesionálně, ale proč jsem umřel? Čum, jak mu uteču, jak to vůbec... Ne, jeli uteč. Dobře jsem mu utek. Přesně. To je troll, ten master. On tam běží a potom utíká za mnou, tak... léčí se hele, už zase ze mě fosforeskující červené za Gluterus maximus a vypustím takzvané pověstné Shakespeareovo zvíře. Shakespeareovka. Ukáže mu Shakespeareovku. Kečupová sekerka. Jo, vlastně hej, oni bojujou za kečupové práva a my bojujeme za práva zeleného kečupu. Ten je taky velice dobrý, akorát, že tak 2-3 roky starý. Říká se tomu hořtice. Jo, ale ty lagy jsou taky nepěkný, no. Takže teď už víte, kde vznikla hořtice. Hej, proč naši minionci jsou horší? Protože jim nedáváme žádnou lásku a péči. A head and shoulders. Protože ty máš vždycky tolik zdraví a mě tak rychle uberu.
Protože já jedu na damage. No. Pojď. Teď jsi mi s tím mohl pomohnout. Kdybys nebyl můj přítel, tak bych teď na tebe začal řvát. Bože. Bože. Jen tak pro pořádek, jo, abych ti mohl říct, co jsme právě teď podělali. Tak podělali jsme asi to, že on je hrozně silný prostě. No. Jen tak pro pořádek, kdyby to byl reálný život, tak už pije svou krev. Přesně, to bychom mu ty sekrky vzali a narvali mu do otvoru. To nemůžeme říct, ještě není po 10. hodině. Do análního otvoru. Když bude mluvit zdravoťácky, tak se to dá. Per rectum. Per rectum, oni nám zničí. Věšičku, to ne. Hej, zase ta sekrka, to nemá jak na rozdávání, to bude nějaký Bill Gates. No tak to neplatí, když tady bojujeme, že jo, proti těm nejbohatším. Taková hromádka popela, hromádka neštěstí. Přesně. Ale skládáš si celkem dobrý věci. Jako skládáš si hodně dobrý věci na to, že to hraješ poprvé za Tryndamera. Spíš na to, že to hraju poprvé za kohokoliv. S tímhle nemám žádné, proč je tam ta mlha třeba, že jo, takový otázky si můžeme klást furt a dovede nás to k jednomu a tomu samému. Proč to hraju na kalkulačce? Ale vřele doporučuji tuto kalkulačku si koupit za pouhých 150 milionů, je vaše. Jo, hej, pojď do něj. Tady do toho. Čum, ho ještě zapálit, to vůbec nečekal, a mohl jsem zapálit v pozdější fázi době. Jasně, jak to se tak dokáže vymrštit najednou. Hej, já jsem zabil 3! Já zabil 3! To je úplně jak tady v tom cípu, 1, 2, 3. Počkej, já zapomínám, že to nenatáčím se svého pohledu. Ne, to tam bude ale negativních komentářů. Ale tak musíš přiznat, že to hraješ se 2 sračkama. Dej no. Sesun. No to je jako, že bychom to je volba prezidenta, nebo to je jako, že bychom se jim vzdali, víš, a dali jim všechen svůj ketchup, a.k.a. hořtici. 2 roky starou, tak to určitě vzdávat se fakt nebudu. To uhádli ty. A tak zapomenu. Tohle můžeme krásně ještě vyhrát a získat tuny ketchupu. Jdem s nima mastičkovat. Jdem s nima ručičkovat. Koupíme jim indulonu. Hele, tady ta opice si myslí, že udělá anální proces. Já na něj hodím to kuře z Přesně. Z KFCčkuj ho. Jo, počkat, tohle vždycky... Bacha, do něho neřeš, on ti utíká. Čumek si teďka myslí, že mě dožene a on zapomíná, že... Tě zabije, no. Ty vole, to je špatná hra. No, tak tohle byl špatný vtip, jenom asi do toho mástra. Teď jsem to... To byl tak říkajíc hodně nepovedený vtípek. Ne, tady zdrují nám tady nějaký cikánský ghetto. Ne, vzali jsme jim všechno železo a oni nám ho chtějí ukrást zpátky. A takový menší. To je ono. Teďka jsem se poškrapkal na nose. Hej, proč tam běží ten master? On si třeba myslel, jako, že ho zabijem. Teď se na to koukám. Hej, když se na to koukám takhle z deshora, tak to znamená, že máme helikoptéry. Proč tady není 2000 helikoptér, to by se to hrálo líp. Já nechci umřít. Já tě zachráním. No, zachráním. Teď uvidíte moji záchranu. Takhle se to dělá po Rakousku. Něco do něj hoď, třeba Bčko. A on je strašně silný, jak jsi říkal vlastně, že jo? No, takže mě asi dá. No, tak on tě zabije, no. No, když já to vůbec nechápu. I když můžeš být rád, že jsi mě zachránil. No. Takže tenhle tah byl velice moudrý, i když oni to vůbec neví. Přesně. Oni totiž nevěděli vůbec naši logiku, že vlastně Baby Box tady zachraňuje jenom mě a nikoho jinýho. Přesně, protože kdyby jsme přišli od Astra, tak tuhle hru můžeme vyhodit. Můžeme se vyskočit z okna a doufat, že nás srazí letadlo ve vzduchu. Bylo by to... Já bych navíc řekl, že díky tomu Masterovi naše šance na vítězství silně klesají. Přesně. Jak můžete kouknout, Master tady zabíjí miniomíka po miniomíku. To aspoň já se obětuju pro tým, že jo?
Hej, já si můžu kupovat věci, když jsem mrtvej. Hezky. Tak jako ten master teď hodlá umřít. Hej, tak teďka to půjde už líp, koupil jsem si nějaký meč. A jelikož já mám meč a ne blbej krumpáč, jak jsem si koupal předtím. Něco na mě leze. Vypadni, Kryso. Už na mě nic neleze. To byla určitě blecha. Ne. On se objevil z ničeho nic, zved mě. Naše černé. Ne, já nechci jít s masterem. Protože ona tady v opice. Dobře, ty. Pojďte. Počkejte, já... Dělej, killňo. Jak to je, se ta opice přenesla? Já chci taky být slendermanská opice. Počkat. Až teďka jsem si uvědomil, že mám ty flaštičky... lásky. Flaštičky kečupu mám. Tak jo, tak teď ho třeba se mi podaří zabít. Oh no, ale už jsem zabil dalšího človíčka. Hej, jak tady leží. To, teď jsem si chtěl zatancovat na mrtvole. Zabij ho. Tak Ale jste zabili... Ne. Ne, já jsem ho nestihl zabít. On má, jak to říct, no, on je prostě hodně silný. Musíš to tady, řekni to tady to, pololácku. On je... Hej, teď mi to je jasný, proč on je vyhrávají. nafíděnej, jo. Je mi to jasný, proč vyhrávají. No, protože mají nafíděnýho Olafa. Ne, protože nemají našeho mastera. No taky. Myslím si, že to bude jejich hráč. Sakra, já věděl, že je to podplacený. On se vždycky do toho připojí. A kazí to tomu druhému týmu. Jo, co jsem chtěl říct je, že určitě chceme vědět do komentářů, jestli byste si s námi chtěli zahrát třeba mapu 5 vs 5, nějaká custom fanouškovská hra. Jestli jste vůbec tak jako odvážný, že byste si to rozdali proti mně. A jestli jo, tak určitě budeme rádi. Nemáme šanci. Jo. Samozřejmě, že jo. Pojďte na Call of Duty, já vám to ukážu, sračky. Někdy si s Dástrem určitě dáme Call of Duty. Abyste si neříkali, že ten Baby Box to neumí. Tak, omlouvám se za tohle, ale tohle už byla opravdu školácká chyba. A tohle už jsem prostě nějak nezvládl. Nebo prostě nějakou střílečku si musíme dát. To určitě. jakože jo, ne, jakože ironicky to určitě, ale... Samozřejmě, my jsme tě všichni rozuměli, že jo, to byl anální výplach ústní dutiny. Přesně tak. Ne, on se dobejvá z levé strany na levoboku. Nebo že si, protože takhle je to pravá strana. Ne. No, on tady, takhle probíhaly volby. Chcete Zemana? Ne, jo. Oni nám něco zničili, asi to bylo důležitý, co? I když on to nestřílelo, takže to podle mě byla sračka. No, jako docela důležitý to bylo, no. Já to nechápu. Já myslím, že na tomhle už nemusíme nic chápat. Že tohle jsme prohráli na celý čáře. Ale jo, tak teď si s ní to povede. Tak tohle, skoč tam. Já bych rád, ale já nemůžu. Škoda. On je ten ocasník moc daleko. BG? Jakože... No já vím. Jo, takže my se s vámi loučíme. Mějte se hezky. A fanfárově. Ahoj. Čekej, ještě já se musím rozloučit a dopřijte si hodně ústních zážitků. Z Listerin. Zero. Ještě jsem chtěl odkázat. Počas hry jsem jet poleva světlá. Hotová za 1 minutu. Od DKITky. Takže doporučuji. Takže Baby Boxovi přejeme určitě dobrou chuť. Takže nazdar všichni hrníčci a hrnečci. Ahoj všichni. Nazdar.